Takže, drazí přátelé, tak jsme tady v takovém opravdu správně mystickém místě, co se týče toho designu. To mě trochu připomíná ta setkání mystických oddílů SS na německých hradech, kdy komunikovali s duchem krále Jindřicha Ptáčníka. Jo, to byly časy. Myslím si, že místo je to opravdu velice hezké, zajímavé pro toto setkání. No a jaké je téma? V podstatě já bych vám chtěl hlavně říct něco o tom, jak je možné vlastně měnit lidský život k lepšímu, jak je možné vyléčit řadu chorob, které mylně považujeme za takzvaně nevyléčitelné, ale ve skutečnosti je možné je léčit. Takže to téma se týká především tedy síly našeho života jako takové. To, jak jsme schopni projevit sílu svého života. A mnoho lidí žije jakoby třeba jen na půl nebo na 30%, na 10%. Řada lidí na této planetě ve skutečnosti spíše živoří. Jo? Je to těžké nazvat životem, rozhodně ne tím plným životem, což je obrovská škoda. A vlastně já si vzpomínám si na to skutečně živě, kdy jsem přišel jakoby na tuto planetu, jako vy všichni, a napojoval jsem se vlastně na embryo, na toto tělo a říkal jsem si, co tady budu pro Boha dělat. Jo, v takto nehostinném prostředí a takto absurdním, zvláštním prostředí, protože přeci jenom jdete do zvláštního místa, že když jdete na planetu Zemi. A vlastně ten záměr byl takový snížit na této planetě co nejvíc míru utrpení. Takový kosmický sport prostě. Snižovat míru utrpení na rozvojových planetách. Takže vlastně je to, já v podstatě, i když jsem prožil v tomto životě zde na této planetě, byť samozřejmě je to pár okamžiků, nejrůznější věci, tak tento cíl zůstává jakoby ve mně stále zachován a vlastně ani nedokážu vymyslet něco lepšího nebo zajímavějšího pro sebe, teda poutavějšího, než je to snižování té míry utrpení. Jo? A nenapadá mě něco užitečnějšího nebo prostě pro mě jakoby víc zábavného. Takže jsem přemýšlel, co s tím, jak to udělat. Když jste tady v tomto prostředí, tak vlastně zjišťujete, že je tady spousta zdrojů, ze kterých můžete čerpat, že ta planeta sama o sobě je úžasný systém, živý systém, ze kterého je možné čerpat, co se týká třeba právě léčby chorob. Co se týká vůbec nemocí, jo, tak můžete velice dobře právě tímto způsobem, když jste v kontaktu s biosférou této planety, čerpáte z ní informaci, tak můžete získat spoustu fantastických léčebných prostředků. Domnívám se, že na této planetě v podstatě jsou veškeré léky k dispozici, které jsou schopné vyléčit ty nemoci, které považujeme za takzvaně nevyléčitelné. A jako biolog, vystudoval jsem biologii napřed, potom také psychologii. V současné době jsem biolog, jsem doktor psychologie. A protože co jiného tady máte vystudovat, jo, prostě, abyste se nějakým způsobem trochu zorientovali ve věci člověk, ve věci organický život. No a jako biolog jsem se dostal vlastně už, dá se říct, v rané mládí do Jižní Ameriky. A především tam jsem si uvědomil, že opravdu existují prostředky v podstatě na všechny choroby. Já jsem v té Jižní Americe se dostal do kontaktu s indiánskými medicine many, můžeme říci, šamany. Získal jsem tam skvělé informátory, a získal jsem od nich mnoho a mnoho zajímavých informací. Bylo to provázeno spoustou v podstatě jakýchsi synchronicit, jakýchsi řízených náhod, až absurdních náhod, se dá říct, nenáhodných náhod.
Ale každý život je v podstatě umělecké dílo, se domnívám, a je to něco jako románový příběh. A v podstatě naše životy jsou jakoby těmi nenáhodnými náhodami, těmi synchronicitami, jsou upravovány a jsou v podstatě podle mě vytvářeny ve svém základu. Jo? Je to jakýsi scénář, něco jako filmový scénář. Takže čemu se konečně divit? A dostal jsem se tedy do prostředí, kde jsem měl možnost získávat tyto informace. Žil jsem nějakou dobu i u takzvaně divokých indiánů. A vlastně ty informace se týkaly z velké části teda léčebných metod. Už v 90. letech například, v 90. letech, v první polovině 90. let, jsem měl informace o tom, že je možné těmi prostředky, které indiáni mají k dispozici, v tomto případě v peruánské Amazonii, vyléčit třeba nemoc AIDS, tedy zcela zlikvidovat ten HIV virus v lidském organismu. Tedy nejen vyléčit, jakoby zbavit člověka jakoby příznaků té nemoci AIDS, ale zcela zlikvidovat ten retrovirus, ten HIV virus. A dokonce v té době jeden peruánský jeden doktor Roberto Inchastegui González tak vlastně vyzkoušel právě tu indiánskou recepturu. Dá se říci, že tomu možná sám příliš nevěřil, ale on měl na starosti institut v Peru pro jakoby monitoring pohlavně přenosných onemocnění. A všiml si toho, že právě ti lidé, kteří byli registrováni jako HIV pozitivní, že mluvili o tom, že byli u nějakého šamana, že ten je vyléčil, a pak byli HIV negativní. Tak mu to vrtalo hlavou a podařilo se mu zjistit některé ty komponenty rostlinné. Jedna z důležitých složek byla rostlina, která se říká latinsky dracontium, takzvaná dračí rostlina nebo hadí rostlina, jak ji říkají indiáni. A vyrobil extrakt z této rostliny a ještě z další rostliny, kterou šamani používali v kombinaci s touto rostlinou. A vyzkoušel tento extrakt na desítkách pacientů a po několika týdnech, maximálně třech měsících užívání, všichni tito lidé, kteří předtím byli HIV pozitivní, byli poté HIV negativní. Jo? Takže to byla první polovina, přelom 90. let. Co je na tom fascinující? To je příklad. Já vám tady uvádím nějaký příklad ze života, který je, myslím, hodně poučný. To se netýká pouze nemoci AIDS. Co z toho vyplývá? Jaké konsekvence? Za prvé, máme na této planetě prostředky, které jsou schopné vyléčit nemoc AIDS každého člověka. A farmaceutický průmysl o to jeví nulový zájem. Jo? Takže nedomnívejte se, že se to jakoby neví, jo? Že v odborných kruzích, v kruzích takzvaně jako opravdu zasvěcených lidí, tyto informace samozřejmě jsou. Jo? Ale není o to zájem. Proč? Z jakého důvodu? No samozřejmě můžeme se na to odpovědět tak, že pro farmaceutické koncerny je nejdůležitější biznis. Že to není vlastně vyléčení člověka. To je nevýhodné, že? Logicky. Protože vlastně pokud ten člověk je vyléčen, tak už pak nemusí dál platit, nemusí si kupovat určité léky, určité prostředky. A AIDS to je dneska obrovský biznis, protože ti lidé neumírají. Oni, jak jsem říkal, no, žijí živoří, že? Žijí třeba na 50%, pak třeba už jenom na 20%, na 5%, ale stále žijí, a pokud žijí, to znamená, že mohou platit. A že země za ně musí platit zdravotní pojišťovny. Jo? Takže vlastně ty farmaceutické koncerny, které se zabývají výrobou těch léků na AIDS, tak vydělají prostě miliardy,
vydělají spoustu peněz. No a tak bychom mohli pokračovat. Tady to je takový bombastický příklad. Jo? Každý si ho určitě z vás velice dobře zapamatuje. AIDS, jo? Lze ho vyléčit. Nulový zájem. Indiáni mají tyto léky. Ale tak bych mohl pokračovat. Mohl bych pokračovat, znám lék na diabetes typu 2. Ovšem dvojkou trpí 99% lidí. Jo? Jednička, to je genetické onemocnění. Ono by to šlo určitě také řešit, ale nějakými úplně jinými metodami. Ta dvojka, to je samozřejmě nejrozšířenější typ cukrovky a rozšiřuje se takřka epidemicky po celém světě. Jo? V některých zemích, třeba v arabských zemích, v Indii, se odhaduje, že už 30% lidí trpí diabetem typu 2. Ale i u nás samozřejmě ty cifry jsou naprosto alarmující. A souvisí to s nezdravou stravou, souvisí to se spoustou jedů ve stravě, s jedy, které devastují náš organismus a devastují v podstatě metabolismus našich buněk. No a vlastně zase máme prostředek, který je schopen vyléčit ten diabetes typu 2. Je to takzvaný ten žlutý strom, že? A Indiáni znají prostě ten prostředek a dokážou. Já si vzpomínám, že za poměrně dramatických okolností mi byla sdělena vlastně tady ta receptura, kdy jeden vlastně šaman mi sdělil právě tu recepturu, že tento strom vyléčil tedy každého člověka, který měl v té oblasti diabetes, protože dneska už i ti civilizovaní Indiáni mohou mít diabetes samozřejmě. A navíc byl ještě vyléčen v té době jeden mladý misionář, jeden můj kamarád, jeden americký misionář, který taky trpěl diabetem a byl na tom dost špatně a byl vyléčen právě tady tím šamanem. A bylo to v době, kdy právě tento mladý misionář se snažil jakoby rozšířit tu informaci do Spojených států a dvakrát se ho snažil nějaký neznámý člověk, který se tam objevil v té oblasti, odstřelit, zastřelit. Poté, co se snažil teda tu informaci dostat ven přes nějakou svoji misijní organizaci. Takže ty prostředky existují. Existují prostředky, které jsou schopné zcela vyléčit neurodegenerativní onemocnění. Je to především ayahuasca, liány rodu Banisteriopsis. A pokud bychom vyráběli nějaký extrakt, nějaký výtažek z této liány, tak by bylo možné tímto výtažkem vyléčit de facto každé neurodegenerativní onemocnění na této planetě u každého člověka v jakémkoliv stádiu. A podotýkám, že tento extrakt by vůbec nebyl psychotropní, tedy by stačilo tak malé množství a navíc bez kombinace třeba s dalšími rostlinami, které z ayahuasky dělají psychotropní prostředek. Takže by šlo o lék, který by neměl žádné psychotropní účinky a z hlediska legislativy by neměl být žádný problém ho distribuovat a šířit na této planetě. Jo? Ale jsou i další prostředky, kromě ayahuasky, které jsou schopné odstraňovat neurodegenerativní onemocnění. Pak zde máme širokou škálu prostředků v Amazonii, které jsou schopné zastavit rakovinné bujení. Existují stromy, které obsahují látky, a farmaceutické koncerny je dobře znají, které obsahují látky, které jsou mnohonásobně účinnější než nejúčinnější chemoterapeutické prostředky, že? Které se používají při chemoterapii. A víte, že ty prostředky, které se používají při chemoterapii, mají velice devastující účinky na organismus a nepůsobí selektivně pouze na rakovinné buňky, bohužel, ale v podstatě devastují celý organismus. A máme tedy v Amazonii stromy, které obsahují látky, které jsou mnohonásobně účinnější než ty nejúčinnější chemoterapeutické prostředky, které používáme v současné medicíně. Zájem o ně je nulový.
Takže tady je problém v tom, že tyto prostředky, ty výtažky z těch stromů nebo ty prostředky získané z těchto stromů by vyléčily lidi, kteří trpí rakovinou. A co to znamená pro farmaceutický průmysl? No, ztratili by obrovské množství klientů. Ztratili by desítky, stovky miliard. Protože ti lidé by se vyléčili během několika týdnů nebo měsíců by byli vyléčeni, zcela vyléčeni z různých typů rakovin nebo leukemie. Ale tito lidé mohou živořit, mohou žít třeba na 20%, na 5%, ještě dlouhá léta a budou platit za nejrůznější léky na rakovinu, což je zase obrovský biznis, gigantický biznis. Máme prostředky, které jsou schopné v podstatě velice účinně korigovat psychiku, odstraňovat třeba různé projevy, jako je autismus a tak dále. Tyto prostředky je zvláštní, že tyto, nebo různá psychická onemocnění, schizofrenie, nebo třeba poruchy, depresie a tak dále. Je zajímavé, že tyto prostředky velice často fungují na té bázi, že likvidují patogeny, likvidují parazity v těle. Je zjištěno, že je tady velice úzká souvislost a poměrně, řekl bych, utajovaná nebo veřejnosti nepříliš předkládaná souvislost mezi patogeny, mezi viry, bakteriemi a dalšími patogeny a psychickými onemocněními a dalšími onemocněními. Vlastně jde o to, že právě když očistíte lidský organismus od různých patogenů, tak mohou zmizet zcela psychické problémy, které zdánlivě jakoby nesouvisejí s viry nebo s bakteriemi nebo jinými patogeny. A ve skutečnosti právě určité viry, třeba cytomegaloviry nebo jiné patogeny, některé retroviry, nejrůznější patogeny, tak mohou výrazně měnit lidskou psychiku, mohou u lidí vytvářet třeba rizikový způsob chování, kdy se třeba zvyšuje počet dopravních nehod u toho člověka, je mnohem vyšší riziko dopravních nehod a tak dále, nebo se snižuje jeho schopnost se koncentrovat, snižuje se IQ, snižuje se schopnost se učit, snižuje se výkonnost paměti a tak dále. Populace je promořená těmito patogeny, doslova promořená. A přitom stačilo by právě použít určité prostředky a ty patogeny odstranit. Máme v Amazonii prostředky, které jsou třeba tisíckrát silnější minimálně než penicilin, než antibiotika, která užíváme. A zase bez vedlejších devastujících účinků na organismus. A víte, že dneska na antibiotika si zvyká spousta bakterií, koky především, že? A musíte zvyšovat dávky, musíte vytvářet, vyrábět další a další typy antibiotik. A ve skutečnosti existují prostředky. Ta Amazonie je v tomto velice výjimečná. Je to dáno také tím, že v Amazonii ty stromy, především stromy, jsou nuceny vyrábět si látky, které jsou schopné zlikvidovat v podstatě veškeré patogeny, protože ty stromy rostou ve velice vlhkém prostředí, velice bohatém na houby, plísně, bakterie. A vlastně potřebují se nějakým způsobem chránit. Jo? A právě především z těch amazonských stromů lze získat tedy látky, které spolehlivě likvidují bakterie. Většinou jeden strom třeba likviduje gram negativní bakterie, jiný zase gram pozitivní bakterie, jeden likviduje třeba influenza viry nebo retroviry, jiný likviduje zase jiný typ viru a podobně. Takže je možné ty prostředky kombinovat, je možné je velice dobře kombinovat navzájem, anebo vy použijete bodově, se zaměříte na jeden a použijete ho. Kromě toho já považuji za strašně důležitou detoxikaci organismu. A zase, dnes lidé jsou velice silně zasaženi jedy. Jo, naše organismy jsou velice silně intoxikovány, máme v sobě spoustu jedů, protože jsme obklopeni jedy, mnoha jedy. A ty jedy jsou v potravě, jsou všude, ve vodě. A vlastně tím očištěním organismu, tou detoxikací, je možné spoustu problémů z lidského života dostat pryč. Zvyšuje se intelekt lidí, zvyšují se jejich kognitivní funkce,
schopnost se učit, zlepšuje se paměť. Člověk najednou začíná žít opravdu na mnohem více procent a získává mnohem větší sílu, získává schopnost měnit své prostředí, působit na své prostředí, není unavený, je prostě schopen velice, velice silně pak vlastně měnit realitu, jo? Působí na realitu, kdežto ten nemocný člověk, člověk, ve kterém jsou patogeny, člověk, který má narušený organismus, není schopen v podstatě najít v sobě dost sil, aby měnil nějaký status quo, aby měnil současný status quo, aby měnil společnost. Je příliš unavený, nenachází síly, nenachází dost síly na tyto věci. Takže tyto prostředky lze použít. Lze je použít, lze detoxikovat člověka, lze ho skutečně zbavit třeba těžkých kovů. Spousta jedů se může vyplavit z organismu, když použijete právě určité ty prostředky, neříkám jen amazonské, ale v té Amazonii je nejvyšší biodiverzita, logicky je tam i nejvíce léčivých rostlin. Konečně odhaduje se, no v tomto směru botanici mají různé názory. Někdo tvrdí, že 70% rostlinných druhů v Amazonii ještě nebylo popsáno vědecky, někteří tvrdí, že dokonce víc, 80-90%. Problém je v tom, že většina těch druhů dnes zanikne dříve, je zničena dříve, než je možné vědecky popsat. Že ta devastace té Amazonie vlastně se odehrává příliš rychlým tempem. Takže vlastně máme zde na této planetě prostředky, které se dokážou vypořádat. V podstatě já se domnívám se všemi onemocněními, ale řeknu tedy s většinou onemocnění, která považujeme za chronická nebo za nevyléčitelná, za velmi, velmi pro člověka devastující a nebezpečná, jako je rakovina, cukrovka, jako jsou nejrůznější teda virová onemocnění, třeba AIDS, jako jsou psychické problémy, deprese, a tak dále. Jde o to, jak dostat tyto prostředky na veřejnost, jak je dostat k lidem. A to už samozřejmě je další kapitola. Zdá se tedy, protože já mohu tu situaci sledovat, já občas potkávám lidi z farmaceutických koncernů, lidi tohoto typu v pralese, ale domnívám se, že ten výzkum nevede tím směrem, aby se tyto prostředky dostaly na veřejnost. Mám o tom značné pochyby, že by ten výzkum vedl tímto směrem. Vždycky je to spíš nějaká elitní záležitost. Já si vzpomínám třeba v 90. letech jsem měl možnost, jsem se spřátelil s lidmi, kteří třeba pracovali ve Vatikánském centru pro výzkum ayahuasky v Peru. A tehdejší papež, ten pan Wojtyla, že ten Polák, trpěl právě silným degenerativním onemocněním mozku nějakého typu a pravidelně potřeboval tedy ayahuasku, čerstvou ayahuasku. A neříkám, že to byl jediný důvod, protože tam bylo postaveno toto centrum. Jo? Jistě ti vatikánští výzkumníci měli další plány, co s ayahuaskou. A potkával jsem lidi z jiných center nebo z vojenského výzkumu, třeba z amerického vojenského výzkumu, kdy se pokoušeli ta ayahuasku aplikovat u elitních jednotek, třeba SEALS a podobně, aby zlepšovali jejich výkonnost. Ale každopádně to byla polovina 90. let, dneska máme rok 2019 a nemyslím si, že se něco změnilo. V podstatě ta ayahuaska se k lidem nedostává, nedostává se rozhodně v té podobě, v jaké by se dostávat měla. A skutečně výzkumy ukazují jednoznačně na to, že ayahuaska je schopná vyléčit v podstatě veškerá neurodegenerativní onemocnění. Jo? Kromě odstraňování dalších a dalších chorob. Ale tohle by mělo úplně stačit pro to, aby se nějakým způsobem začala pěstovat. Už po dvou letech se dá použít, po dvou letech se dá bez problému sklízet. Ale nic takového se neděje. Ayahuaska je získávána v podstatě jakýmsi drancováním v džungli, kdy třeba stoletá ayahuaska je prostě pokácena a z ní se uvaří nějaký nápoj pro pár lidí.
Jo, takže domnívám se, že dneska je to jenom můj názor, že jsme se dostali do takového evolučního období, když už můžeme se minimálně o těchto věcech něco veřejně dozvídat. Vzpomínám si ještě před nějakými 15 lety, jeden můj přítel, jeden peruánský šaman, poté, co vyléčil asi 20 lidí z nemoci AIDS, zlikvidoval v nich ten virus v Chile, tak byl za bílého dne na ulici zastřelen ze samopalu. A byla to jiná doba. Myslím si, že dneska jsme už někde trochu jinde a myslím si, že dneska krok za krokem se tyto věci mají dostat na veřejnost a že je dobré vytvořit nějaké strategie, aby se ven tyto věci dostávaly. Protože spousta lidí v současné době, myslím, hledá nějaké informace, kromě těch, které mohou získat skrze mass media, jakoby tou běžnou cestou nebo oficiální cestou. Je to samozřejmě obtížné. Já tady mluvím teď o sféře vlastně etnobotaniky, o etnomedicíně, jako o velice účinném nástroji. Amazonii samozřejmě nelze drancovat, jo? Nelze, pro nás je to obrovské dilema tyto věci pouštět na veřejnost, protože samozřejmě je otázka, jak člověk přeci jenom s určitým aspektem zjištnosti, který v člověku je, tak jak se k těmto věcem třeba bude stavět. Ale myslím si, že je možné tyto věci velice dobře řešit, protože dneska ta Amazonie už stejně je děravá jako kožich prožraný moly a na mnoha plochách, kde třeba se dneska pěstují monokultury palmy olejnaté nebo jiné monokultury, lze pěstovat právě tyto rostliny, které v tom místním klimatu mohou být pěstovány. My vlastně už několik let pracujeme v tomto směru a na jakémsi projektu. Teď ten projekt pracovně jako nazýváme Zdravá země. Jo? A prostě je to projekt, v rámci kterého zakládáme v Amazonii systém plantáží, systém jakýchsi latifundí, plantáží, kde právě indiáni a místní obyvatele mohou nějakým způsobem obhospodařovat tato políčka, protože mají na vybranou, buď to budou pěstovat palmu olejnatou, anebo koku, ze které budou dělat kokainovou pastu, pod samozřejmě dohledem těch kokainových bosů, těch kokaleros. Jo? A budou nosit na zádech pytle s kokainovou pastou do Brazílie, kde je 10x dražší. A nebo budou pěstovat na těch vykácených plochách třeba rostlinu Dracontium, která léčí AIDS například. Jo? Takže ten náš projekt směřuje právě tady k tomu, aby se vytvářely plantáže v amazonském pralese únosným způsobem, tam, kde už byl amazonský prales vykácen samozřejmě. A aby se právě zde vytvářely tyto speciální plantáže. A právě protože ono je to poměrně těžké získávat ty látky z těchto rostlin, tak aby se nezničily, protože na jednu stranu je musíte extrahovat. Na druhou stranu se nesmí zničit během té extrakce, během toho procesu a během dalšího zpracování. Takže my třeba nemůžeme používat lihové extrakty, i tinktury. Používáme naprosto speciální technologie v tomto směru. A je k tomu třeba právě mít zcela čerstvé rostliny, které nejsou prakticky skladované nebo jsou minimální dobu skladované. Jinak jsou napadené plísněmi, bakteriemi, houbami a nebo se oxidují ty makromolekuly, nebo se poruší ne jejich chemie, ale jejich stereometrie. Jo, se polámou jakoby a už jsou neúčinné. Takže v tomto směru musíme právě vypracovat různé strategie v rámci tohoto projektu Zdravá země. Domníváme se, že ten čas nastal, že je možné skutečně na veřejnost tyto věci pouštět. My jsme napřed zpracovávali ty rostliny jako takové čajíky, jo? Prostě takové čaje. Teď je zpracováváme nejen jako čaje, ale také jako tyto jakési
extrakty. Vlastně jsou to jakési super extrakty, nejsou to běžné extrakty, ale jakési super extrakty, nebo jakési, jak se říká, jakási biomolekulární séra a vysoce koncentrovaná. No a uvidíme, jak na to svět bude reagovat, jak na to bude reagovat lidstvo a nakolik zpětně zase se podaří podpořit právě zachování těch určitých celků v té Amazonii, protože ta Amazonie, to je složitý systém a nelze si pouze naivně představovat, že stačí někde koupit nějaké plochy džungle. Musíte přesně vědět, jaké plochy džungle koupit, kde jsou tam zdroje vody a podobně. Musíte hlavně se dostat ke zdrojům vody, aby nebylo možné kontaminovat k pramenům řek, k horním tokům řek, což je stále těžší. Doslova jsou oblasti, kde doslova musíme bojovat se zlatokopy a s naftaři nebo s dřevaři. Jo, toto, když vždycky dostávám zprávy z našich ploch, z našich těch ploch v Amazonii, tak to je jako když dostáváte zprávy z Divokého západu, jo? Že naši mučačos potřebují další zbraně, další pušky, jo? Protože včera zase zlatokopům se podařilo překročit řeku, jo? A podobně. No a ti zlatokopové, nepředstavujte si je nějak romanticky, dnešní zlatokopové používají moderní technologie, ale bohužel technologie, které mohou být také velmi ničivé a kde se používá rtuť a další látky, které zamoří pak vlastně ten biotop, dostanou se do potravinového řetězce, do zvířat i do Indiánu a celá ta oblast je kontaminovaná, do hloubky kontaminovaná a tak dále. Takže ta biocenoza vlastně odumírá pro hrz zlata. Nestačí pouze vykupovat ty plochy, ale musíte také je hlídat. Musíte hlídat doslova se zbraní v ruce. A musíte samozřejmě tam dělat nějaký terénní výzkum a taky hned na místě, pokud možno zpracovávat ty rostliny, abyste hned na místě z nich získávali suroviny, protože jinak to může být kontaminováno v té vysoké vlhkosti. No a potom letecky nejlépe rychle je dostat sem a dostat je k lidem, kteří je potřebují. Takže to je příklad. Jo? Tady ta naše činnost je příklad toho, že lze v nějakém systému, třeba na této planetě, snižovat míru utrpení. A není to, je to jakoby ve svých jednotlivostech možná složité, možná náročné nebo těžké, ale ve svém základu to tak těžké není, tak složité to není. Protože na této planetě jsou zdroje, které umožňují to utrpení výrazně snižovat, výrazně ho snížit. To je oblast tedy zdraví. Ale já se domnívám, že ta oblast zdraví je pro člověka velmi, velmi důležitá, protože skutečně oslabený člověk těžko může nějak kvalitně myslet. Ani na to nemá dost síly. Může se třeba rozčilovat, když si čte nějaké články na internetu, a podobně, ale jakoby už nemá většinou dost síly, aby něco udělal s věcmi, aby něco změnil. Samozřejmě velice důležité je, aby lidská psychika dobře fungovala. My jsme třeba v rámci tohoto projektu některé byliny zpracovávali, třeba nejen amazonské, třeba horské, dejme tomu kořeny maky, že? Ale to je speciální, to je vysokohorské maky, tak z výšky 4 500 metrů, která má celé jiné složení a silně podporuje nervový systém, mozek, a posílali jsme do dětských domovů v Kampučii. Jsme zvolili tuto oblast právě maku, koncentrovanou maku, protože vlastně ty děti, které tam jsou podvyživené, dostávají pouze rýži, což znamená, že vlastně jejich mozky chřadnou a že z nich vyrostou hloupí lidé, kteří budou velice snadno zneužitelní. Velice, velice snadno budou zneužitelní a není vůbec těžké si představit, že třeba tam vznikne nějaká odnož
řekněme, Islámského státu nebo něčeho podobného, nebo nějaké jiné brutální organizace, jakého typu, jakéhokoliv typu, jo, jakékoliv ideologie, to je pouze příklad, prosím vás, samozřejmě zneužitý islám, jo, to může být cokoliv jiného, jakákoliv jiná ideologie, nacionalistická nebo jakákoliv jiná, nebo s nějakými pseudoreligiozními prvky, to je úplně jedno. A vlastně nebudou moci tomu zdorovat ti mladí lidé už z toho důvodu, že prostě jejich mozky budou špatně fungovat. Protože já osobně se domnívám po svých zkušenostech, že člověk se neskládá pouze z biologického těla. Že složkou lidské bytosti je i něco dalšího, jaké si chcete-li energeticko-informační pole, něco, co velice pravděpodobně přežívá fyzickou smrt a co existuje před naším ještě početím a narozením, embryonálním vývojem. A ovšem tato složka, i kdyby byla velice, velice schopná, tak nedokáže se vlastně v této realitě projevit skrze porušené tělo. Skrze tělo, které je narušené toxiny už třeba během embryonálního vývoje, nebo skrze mozek, který je vlastně jakoby atrofovaný, jo, svým způsobem, jo, je jakoby nefunkční právě skrze to, že třeba v dětství ten nervový systém se nemohl dostatečně vyvíjet právě kvůli tomu, že to dítě nemělo k dispozici potravu s nějakou dostatečnou nutriční hodnotou a s určitými prvky. Takže je to jako když si třeba i virtuos sedne ke klavíru, který nefunguje, co na něj může zahrát. Takže vlastně ten život, který tady je odžit takovým způsobem, který rozhodně není asi ideální a ten člověk může dokonce během toho života v tom poškozeném těle může vlastně zažít nějaké věci, které pak mohou zpětně se odrazit, otisknout do té nějaké energeticko-informační substance, do toho pole, které přežívá tu fyzickou smrt a může ji vlastně porušit, jo, může ji narušit. Takže se domnívám, že je důležité, strašně důležité dostat do pořádku fyzická těla na této planetě. A ta možnost tady je detoxikací a systematickým odstraňováním chorob, které nemusí vůbec zde v populaci být. Protože ano, pár lidí z toho bude mít těžkou hlavu, třeba ti lidé, kteří dělají ten farmaceutický biznis, ale proč by na to měli doplácet miliardy jiných lidí? Jo, myslím si, že to je iracionální, protože veřejnost si myslím má naprosté právo se tyto věci dozvědět a vybrat si, jestli chtějí neúčinný kvazi lék, který si budou muset kupovat třeba 10 nebo 20 let a stejně nevyléčí. A nebo jestli si koupí účinný lék, který je vyléčí a ti lidé budou zdraví a budou zdraví po zbytek života. Nebo aspoň co se týče té choroby konkrétní, tak prostě budou vyléčeni, jo. Takže, a pokud budou třeba detoxikovat organismus nebo se zbaví patogenu, tak je pravděpodobné, že se velice sníží ta míra toho, že by onemocněli třeba nějakou další chorobou, jo? Nebo je možné, aby použili nějakou speciální, nějaké, aby prodělávali třeba nějaké speciální očistné kůry, nebo aby procházeli nějakými kurami, které v podstatě mohou zlikvidovat už v zárodku třeba nějaké možné budoucí nemoci, že ani ti lidé nemusí onemocnit nějakými nemocemi. A myslím si, že je důležité, aby lidé prostě získali tu možnost si vybrat, jo, na této planetě, aby se ta informace k lidem dostala. Takže to je ten příklad toho, jak je možné na této planetě jakoby snižovat utrpení. Potom samozřejmě je to otázka rozvoje psychiky lidí. Rozvoje psychiky, pokud lidé mají možnost rozvíjet svoji psychiku, tak dokážou se dostat ke zdrojům nejrůznějších informací, nejrůznějších dat, dokážou se dostat k nejrůznějším informačním zdrojům a dokážou jakoby se dostat ze závislosti v tom negativním smyslu na nějakém systému, ve kterém existovali. A jedná se především teda o techniky rozvoje vědomí.
Existují techniky, jsou to hlavně ty starobylé techniky, velmi starobylé techniky a jsou k dispozici na této planetě, které jsou schopné u lidí rozvíjet různé nadstandardní schopnosti. Já se domnívám, že ten princip je jednoduchý, že vlastně jsou rozvíjeny schopnosti naší podstaty, to, čemu se říká duch nebo duše, našeho jádra, že se vlastně rozvíjí schopnosti našeho jádra, že to naše jádro se jakoby je schopné projevovat určitým způsobem během toho našeho fyzického života. A jaké jsou to schopnosti? Třeba schopnosti telepatické komunikace, schopnost vymístit se z fyzického těla kdykoliv, dle potřeby, schopnost léčit energeticky a informačně sebe sama nebo jiné, na blízko nebo na dálku, schopnost získávat informace, stahovat si je do vědomí z určitých informačních polí, přesné informace, získala takto odpovědi na své otázky a tak dále. Jsou to tedy nadstandardní schopnosti, ale někteří lidé jsou schopni rozvinout. Já jsem měl toto veliké štěstí, že jsem se dostal právě ve svém mládí k andským, především k andským, můžeme říct i šamanům nebo jasnovidným lidem. Oni si neříkají šamani, jo, k těm mistrům jakýmsi. A měl jsem možnost právě se učit od nich, podstoupit jakýsi výcvik. Měl jsem vždy dispozice k těmto věcem, k mimosmyslovému vnímání, ano, ale už v raném dětství. Ale něco jiného jsou dispozice a něco jiného je naučit se ovládat ty schopnosti. A měl jsem možnost právě se u nich řadu let učit, podstoupit jakýsi výcvik vícestupňový. A to mě v mnoha ohledech doslova otevřelo oči, takže jsem pochopil, že na této planetě jsou systémy, které jsou schopné lidi naučit prakticky každého člověka, se domnívám. No pokud ten člověk není vyloženě nějak silně psychicky nemocný, jo, nebo nemá totálně poničené geny, že by ten člověk měl třeba Downův syndrom nebo něco podobného, jo, tak de facto skoro každého člověka na této planetě je možné pomocí těchto technik, rozhodně průměrného běžného člověka, jakéhokoliv, naučit těmto věcem, které zase běžný člověk na této planetě stále ještě považuje třeba za nějaké sci-fi, nebo jsou tyto věci dokonce vysmívány. Bohužel, prostě my víme velice dobře, a svět vědy ví, že existují tyto věci, že existuje telepatická komunikace, existuje ta možnost vystoupit z těla. Existuje obrovské množství výzkumu, obrovské množství materiálů na toto téma. Já jsem v rámci třeba nějakého výměnného studia, což v dobách toho starého režimu se dělo, studoval v Sankt Petersburgu v Rusku a vlastně měl jsem možnost se tam dostat k výzkumům už v 80. letech, v polovině 80. let minulého století, které dokazovaly, skutečně dokazovaly neprůstřelně existenci telepatické komunikace, nejen telepatické komunikace, dokonce telepatického, hypnotického působení na lidi. Ano. A dokazovaly schopnost vymístit se z fyzického těla, to, že nějaká složka, naše vědomí se vymístí z fyzického těla a může poznávat mimo fyzické tělo. A to byla polovina 80. let. Já nemluvím o žádné ezoterice. Já nemluvím o žádném duchovnu. To byl komunistický výzkum v komunistické ateistické zemi. Ano. Výzkum placený armádou. Velmi dobře placený. Nějakým zázrakem, no skrze synchronicity neuvěřitelné, jsem se tam dostal tehdy k těmto věcem jako jediný cizinec. Vůbec jako jediný cizinec, tak nebyl jsem považován za nějak nebezpečného, byl jsem prostě studentík, že? Ale běžně jako se tam žádný cizinec skutečně nedostal. Jo? Takže byl to výzkum na katedře akademika Vasiljeva, tehdy se to město jmenovalo Leningrad, dnes se jmenuje Sankt Petersburg. A tyto výzkumy, jak mi tam bylo sděleno, začaly už někdy v 50. nebo 60. letech. Jo? A v té polovině 80. let už byly tak daleko, že existovaly strategie vypracované, jak vymístit člověka z těla.
jak získávat informace touto cestou. Dokážete si sami představit, že když někdo je schopen se vymístit z těla, takže může získat spoustu informací. Souběžně na těchto věcech pracovali Američané na takzvanému remote viewing, že? A Rusové na tom pracovali velice intenzivně také. Takže nevěřte prosím vás tomu, že třeba nebyla vědecky dokázána schopnost telepatické komunikace mezi lidmi, nebo že nebyla vědecky dokázána schopnost člověka opustit fyzické tělo a vnímat, vědomně vnímat, ano, používat své smysly, veškeré smysly, mimo fyzické tělo, mimo fyzický mozek, mimo fyzickou hmotu. Bylo to dokázáno, ano, a stonásobně potvrzeno. A teď mluvím o polovině 80. let minulého století. Od té doby se nezměnilo prakticky nic. Občas se na veřejnost dostávají nějaké informace. Nebudu vůbec komentovat svět ezoteriky, který já osobně si dovolím teda považovat za jednu velkou dezinformaci. A mám k tomu své důvody, protože jsem se s některými lidmi z toho ezoterického biznisu, s těmi opravdu světoznámými, jakoby špičkami toho ezoterického biznisu, osobně seznámil a vím, jak blízko ti lidé mají k tajným službám, jak blízko mají k těmto strukturám a jak málo pravdy je na tom, co se šíří různými těmito hnutími, školami a jak uměle je to vytvářeno už ve svém samotném zárodku. Domnívám se, že to je taková bublina, že to je něco, jako když třeba za druhé světové války se dělali nafukovací tanky z gumy, jo? Tak aby byla odvedena pozornost, tak byla, protože lidé se začali probouzet, hlavně v koncem 80. let, 90. letech, v civilizovaných zemích, myslím, ve Spojených státech, v Evropě, v Rusku. Lidé se začali probouzet a tak byla podle mě tehdy vypracována strategie na odvedení pozornosti a tato strategie je ezoterika. A myslím si, že se podařilo miliony lidí zmást a odvést jejich pozornost velice dobře, protože samozřejmě tyto věci mají na starosti psychologové. A já prosím vás, v tomto směru možná jako můžu být považován za lehce nebo i docela těžce paranoidního, ale věřte, že to vychází z mých osobních zkušeností, tyto věci, z kontaktu s konkrétními lidmi, že to není něco vycucaného z prstu, nebo že to nejsou pouze nějaké moje abstraktní nějaké filozofie. A právě ty výzkumy, které jsou velice racionální, střízlivé a v podstatě tam získáváte také racionální, střízlivé informace, konkrétní informace, jo, velice, velice přesné, střízlivé, tak tohle to je jakoby zamlčováno nebo je to před veřejností svým způsobem ukrýváno. Svým způsobem ukrýváno. A je poměrně těžké právě výsledky těchto výzkumů, ať už ve Spojených státech, nebo v Rusku, nebo v jiných zemích, dostat na veřejnost. Jak to dělat? No, napadlo nás samozřejmě zase, lze to dělat postupně, třeba pomocí nějakých zvláštních konferencí. Je možné to postupně tímto způsobem zveřejňovat. Ale někteří ti lidé, kteří participují na těchto výzkumech, jsou zastrašováni. A nejsou ochotní veřejně vystoupit. Mají rodiny, mají děti. Jo? Takže, nebo, a lidé podepisují smlouvy doživotní mlčenlivosti. Podepisují tyto smlouvy. A pokud jsou to výzkumy, které mají na starosti vojáci, tak tam už celkem jako je to ještě mnohem těžší se k té informaci dostat nebo přesvědčit ty aktéry, aby veřejně vystoupili. Jelikož jsou vázáni nějakým slibem mlčenlivosti, často doživotním a podobně. Ale přesto některé tyto výzkumy nebo výsledky těchto výzkumů si myslím, že je možné na veřejnost dostat a lidé budou velice překvapeni tím, jak je pravda jednoduchá, že opravdu každá lidská bytost s největší pravděpodobností se stává jakoby ze dvou komponent, je to tedy biologická složka, to znamená vlastně zhluk buněk, že? Lidské tělo je vlastně velká kolonie určitých organismů, kterým říkáme buňky. Je to určitá diferencovaná kolonie prostě těch organismů, nic jiného to není. A z další složky, a to je jakési pole,
jakési energeticko-informační pole, ke kterém můžete nazvat nejrůznějším způsobem duch, duše, nebo vědomí, nebo já nevím, jakkoliv. Podvědomí samozřejmě také. Jo? A je to něco, co jakoby prostupuje lidským tělem, mírně obaluje lidské tělo. Je to jakýsi, prostě jakési pole, energeticko-informační pole. A toto pole skutečně je schopné existovat i nezávisle na fyzickém těle. Vzpomínám si, že třeba v tom Rusku, když v těch 80. letech tam Rusové vymysleli takový docela jako nezbedný výzkum, tomu nazvu, kdy měli na to dost peněz a myslím si, že se docela při tom pobavili, kdy dostali úkol, naprosto vážně míněný úkol, zjistit, jak je to s inkarnacemi. A doslova odchytávali mistrným způsobem lidi na ulici, u zubaře, byli domluveni třeba s řadou právě zubařů, tam hlavně číhali, tam měli svoje taková svoje loviště. A ti lidé byli, ale samozřejmě i na ulici jsou metody a ti Rusové tyto metody měli vypracované perfektně už v té polovině 80. let minulého století. Jdete po ulici, podáte někomu ruku a okamžitě toho člověka zhypnotizujete. Odvedete si ho, kam potřebujete, posadíte do auta, pracujete s ním třeba týden, pak mu setřete paměť vědomou a prostě ho zase někde vysadíte. Takových případů byly tisíce. A vlastně pracovali s vybranými jedinci a ti jedinci byli vybráni z různých věkových skupin a z různého zázemí. To znamená, tehdejší ruská říše byla velká, pak Rusové ztratili spoustu svých území, že ve střední Asii. A tak dále, v pobaltské oblasti a podobně. A vybírali si tehdy lidi třeba různých náboženství, jo? Třeba muslimy ve střední Asii, až fanatické, třeba pravoslavné, kteří se izolovali, takzvané starověry a podobně na Sibiři ve svých osadách. Lidi různých vyznání a také i různých ideologií, samozřejmě i teda ateisty, že jo? Skalní ateisty. A lidi různého typu, různého založení. A potom ty lidi potřebovali hluboké hypnoze, skutečně hluboké hypnoze. My bychom řekli asi, že dosahovali toho čtvrtého somnambulního stupně. A na to Rusové měli a mají rozpracované skvělé metody. A není pravda, že někoho nelze zhypnotizovat. Vůbec není pravda, že někoho nelze dostat třeba do čtvrtého stádia hypnozy. Jde jenom o metody. Někdo má ty metody a ty techniky a technologie a někdo je nemá. To je jediný rozdíl, prosím vás. To je jediný rozdíl. A vlastně právě protože na tom výzkumu participovali tři moji přátelé, kteří se tím náhodně bavili, tak jsem dostával z první ruky informace a po roce oni průběžně samozřejmě vypracovávali statistiku a po roce teda myslím, že takhle ulovili asi 15 000 lidí a vypracovávali, to se dělo v celém tehdejším Sovětském svazu, a vypracovávali teda ty výsledky té práce, takže všichni ti lidé, ne 99%, ale všichni, 100%, ti lidé se dostali do svých minulých životů. Ovšem ne tou metodou, jak to dělají takzvaní regresní terapeuti, kteří vás dostávají do minulých životů, že vám řeknou jdi do minulého života. To už je první chyba samozřejmě. Jo? Ale použijete takové metody hypnotické, kdy pouze toho člověka vedete dozadu v čase. Nic jiného po něm nechcete. Ale tohle to ten člověk musí udělat. Jít dozadu v čase. Žádné minulé životy. Nic takového vůbec nepadne. Pokud by něco takového neexistovalo, no tak ten člověk prostě půjde někam, řekněme, já nevím, do momentu, kde nervový systém je už natolik vytvořený, že to embryo je schopné něco pociťovat. A dál se nedostane. Ale ti lidé vždycky, ve 100% těch 15 000 lidí z naprosto různého zázemí, kteří většina o reinkarnaci vůbec neslyšela, a pokud by oni ve vědomém stavu slyšeli, tak by se tomu vysmáli, tomu tématu. Nebo by se k němu vyjádřili s nějakým odporem, většinou asi s výsměchem. A tito lidé všichni v tomto stavu, kdy není možné lhát, není možné fabulovat nic, tak všichni se dostali do minulých životů a byly mapovány desítky nebo stovky jejich minulých životů.
a byla mapována doba mezi těmito životy a před těmito životy. A vlastně ten výzkum tedy dospěl k tomu, že ta složka, ta nebiologická složka, ta anorganická složka naší bytosti, kterou můžeme pojmenovat jako nějaké energeticko-informační pole, přežívá fyzickou smrt. A že se napojuje přibližně na přelomu 3. a 4. měsíce vývoje embrya na embryo. Že se napojuje na lidský mozek, na míchu, určitým způsobem zvláštním, se napojí na mozek a na míchu. A pak už je jakoby zamotané to pole, obrazně řečeno, do toho těla a už z něj jakoby nemůže pryč, je s ním propojené velmi silně. Jo? A v tomto směru my jsme jakoby podvojné organismy. Si představíte něco jako lišejník. Jo? Jsme těle, to je něco jako náš symbiont, to tělo. A v podstatě, když to tělo odumírá, tak my, jako to, co nese paměť, intelekt, vědomí, existuje dál. Žije to dál. Neumírá to. Smrt tedy vlastně je záležitost toho zhluku buněk. Ten zhluk buněk odumírá. Ale tato naše složka energeticko-informační existuje dál a žije dál. Ano? Takže vlastně smrt, pojem smrt je omyl. Je to prostě omyl. Nic takového není. A mluvím tady o vědeckých důkazech, o vědeckém výzkumu. No a tohle to jsou věci, které samozřejmě zase, pokud by se je lidé dozvěděli nějak masově, tak by mohli hodně změnit lidské chápání, že? Mohli by hodně změnit lidský život. Lidé by se vlastně mohli takto dozvědět, co opravdu jsou, jak fungují. Což by mohlo hodně, podle mě, změnit přístup lidí i navzájem jeden k druhému. Jo? A vůbec lidskou společnost by to mohlo výrazným způsobem změnit. A další věc je teda, že lidé se mohou naučit ty techniky, jak se vymisťovat z fyzického těla. Věřte, že třeba ty andské techniky nejsou tak složité. Ve skutečnosti nejsou tak složité. Pracuje se tam hlavně s imaginací, s dechem, se svalovou tenzí, s relaxací těla, těmito věcmi. A nejsou ve skutečnosti tak až složité. Jo? Někdy to trvá určitou dobu, než se to člověk naučí, samozřejmě. Někdo k tomu má velké dispozice, někdo menší dispozice, někdo průměrné dispozice, ale většina lidí k tomu má právě ty průměrné dispozice. A ty techniky jsou nastaveny tak, že člověk s průměrnými dispozicemi je schopen, řekněme, po určité době měsíce, nebo to může být rok, dva roky, tři roky, třeba se tyto techniky naučit. Ale samozřejmě, že to vyžaduje určitý drill, vyžaduje to prostě určitý nácvik těchto věcí. A pak člověk opravdu získává jakoby tuto schopnost, třeba se vědomě vymístit z toho zhluku buněk a pohybovat se nad ním. Vidíte své fyzické tělo zvnějšku, můžete projít třeba stěnou, pohybujete se na opačný konec města, můžete vidět jiné lidi, které znáte nebo neznáte, vidět různé události, konečně v zásadě můžete opustit i tuto planetu za určitých okolností, se od ní odpoutat a pak se zase vrátíte zpátky a jakoby se zase napojíte na ten svůj zhluk buněk. A přitom ten zhluk buněk neutrpí žádnou újmu, naopak se dá říct si, že každý ten výstup nebo respektive návrat do toho fyzického těla pomáhá tomu tělu, protože viděl jsem to na vlastní oči a vnímám to u mnoha lidí, že to fyzické tělo se pak třeba rychleji zotavuje, že je zdravější, odolnější a podobně. Jo, takže ve skutečnosti to fyzické tělo taky z toho jakoby získává něco pozitivního a rozhodně se domnívám, že tyto techniky nejsou nebezpečné, že to fyzické tělo, i když je jakoby prázdné, takže není nějak ohrozitelné v tom stavu, že vlastně kdykoliv jakoby jakýmsi autopilotem, jako otočením vypínače se do toho fyzického těla člověk vrátí, když by bylo to tělo nějak ohrožené. Takže jsou to techniky tohoto typu, které vlastně člověku jakoby mohou dokázat, že není jen hmotným objektem,
Jo, že není jenom vlastně tím zhlukem buněk. A zase myslím si, že tyto techniky mohou velice výrazně snižovat míru utrpení na této planetě. Proč? No hlavně to má silný ideologický dopad, že? Protože na této planetě existuje spousta zbytečného utrpení. Obrovská spousta. Lidé jsou jakoby rozdělováni různými ideologiemi, ať už jsou to nejrůznější prostě politické ideologie, přístupy. Jsou rozdělováni především vlastně tím svým biologickým původem, jo? Jsou jakoby separovaní ti lidé. A když vlastně si uvědomí, že mohou střídat ta těla, že nepatří ke konkrétní rase, nebo ke konkrétní kultuře, nebo ke konkrétnímu národu, nebo státu a podobně, tak vlastně ti lidé potom mohou být mnohem vstřícnější v té vzájemné komunikaci, což si myslím, že v současné době je asi docela nezbytná věc. Kdykoliv mohou lidé sebe sama navzájem zlikvidovat po celém povrchu této planety kvůli nějaké naprosté hlouposti. Jo? Kvůli nějakému nepatrnému, v podstatě banálnímu rozdílu v nějakých ideologiích. Takže, nebo v přístupech. Takže tímto způsobem je možné určitě tyto věci nějak pozměnit minimálně, takže lidé mohou být mnohem vstřícnější a taky odpovědnější, se domnívám, ve svém postoji k sobě, k jiným. Zjišťujeme, že poté, co vlastně přežijeme svoji fyzickou smrt, jo, přežije ji vlastně každý z nás, musí přežít každý z nás, tak jsme konfrontováni i se svými jakýmisi činy, jsme konfrontováni se svými emocemi, s tím prožitým životem, jeho obsahem. A pokud jsme rozdávali radost, pokud jsme nějakým způsobem pomáhali jiným lidem nebo planetě, že lidstvu, tak samozřejmě pak jakoby existujeme v jiném modu, než když jsme zatíženi něčím, nějakým chováním, které způsobovalo utrpení. Prostě to tak funguje. Z nějakého důvodu to tak funguje. Nevíme přesně proč, ale funguje to tak, že v tom mezistavu, mezi dvěma životy, ti lidé, kteří jsou právě zatíženi nějakým negativním chováním, které způsobuje utrpení jiných jedinců, snižuje jejich komfort, způsobuje u nich nějaký diskomfort psychický, fyzický, tak se pak dostávají do levelu v nějakých úrovních, v nějakých paralelních oblastech bytí, kde neprožívají jakoby příjemné stavy, příjemnou existenci. A vlastně jsou zde jakoby chycení. A zřejmě se jedná o to, že v těch bytostech, v těch polích, jo, v těch entitách jednotlivých se vytvoří nějaké vortexy, nějaké zakřivení, nějaké víry prostě, nějaký pohyb dat, pohyb informace a energie takového typu, že se jakoby sami chytí do takové pasti, že se dostávají do oblastí, kde nemají příliš velký komfort ani možnost velkého pohybu a velké svobody. Takže každopádně i v tomto směru je asi dobré, aby lidé ne ze strachu se domníváme, jako co je čeká po fyzické smrti, ale z důvodu nějaké autohygieny, z důvodu, aby v sobě nevytvářeli takovéto stavy, v podstatě patologické stavy, v těch svých energeticko-informačních polích, aby ten život prožili takovým způsobem, aby pokud možno nějak nezraňovali jiné bytosti, jiné lidi. Tady se nejedná jenom o lidi samozřejmě, pokud způsobuje ten člověk zbytečné utrpení nějakým dalším formám života, tak to je to samé naprosto. Jo, a tímto způsobem vlastně dochází teda k tomu, že se v tom mezistavu mezi těmi životy nacházíme v úplně různých oblastech. Pak samozřejmě po určité době zase nás vtáhne jakoby další embryo a prožijeme další život a dál, to takhle se to opakuje. Je to velice zajímavé. Každopádně máme zde výzkumy tohoto typu, které jsou schopné nám to hodně už dneska osvětlit. A nejde o žádnou ezoteriku, o žádnou mystiku, o žádné duchovno. A myslím si, že by tohleto pro lidi mohlo být velice, velice užitečné. Navíc některé ty techniky samy o sobě zase jsou schopné třeba léčit člověka. Jsou schopné v něm
v něm vlastně rozjet jakousi autoléčbu. Jo? Jsou schopné v tom stavu rozšířeného vědomí, do kterých člověk vchází skrze tyto, například ty indiánské techniky, tak člověk je schopen léčit sebe nebo jiné, je schopen měnit svůj život velice silně k lepšímu, je schopen silně ovlivnit třeba ekonomickou sféru svého života. Spousta lidí si stěžuje na tuto oblast a právem, protože zase na této planetě funguje velice zajímavým způsobem právě ta ekonomická sféra, kdy v podstatě zdroje bohatství té planety se soustřeďuje do velice omezeného kruhu lidí. A spousta lidí, miliardy lidí na této planetě jsou jakoby odříznuté od těch primárních zdrojů. Nejsou schopni na nich jakoby vydělat. Na tom vydělává velice omezené množství lidí. Tak jsou nastavená tady pravidla hry. Ale samozřejmě, že to nastavení lze měnit. Dynamicky ho lze změnit. A nikdo zde není obětí. Jo? Tady neexistují oběti na této planetě. Ale každopádně ten systém tu tak nastavený je. Tím způsobem, že je pro mnoho lidí na této planetě, pro většinu lidí, drtivou většinu lidí, velice těžké se dostat do stavu ekonomického komfortu. Je to nesmírně těžké. A to jde přenastavit. Jde to samozřejmě přenastavit tím, že u lidí se více rozvine intelekt, takže nebudou schopni potom nějací takový dravčí lidé je tak snadno podvést a vykořisťovat a mást. A také tím, že se upraví vlastně energie člověka, jeho energeticko-informační systém určitým způsobem, tak ani není možné, aby třeba člověk se dostával do nějakého třeba ekonomického marazmu. Prostě to není možné. Jo? Třeba existují techniky, možná někteří z vás jste si je vyzkoušeli během práce, kterou dělám, kdy se snažím některé ty techniky popularizovat a nabízet veřejnosti. Třeba andská technika, kdy se rozsvítí ten střed břicha, že? Takových technik je celá řada. Jo, já vybírám ty jednodušší techniky a techniky, které snadno můžeme dělat v našich podmínkách. A je to technika velice jednoduchá a přitom je schopná nastolit v člověku takový stav, kdy jakoby se dostává velice rychle třeba z nějakého ekonomického marazmu, i když třeba předtím opravdu ten člověk byl v situaci takového ekonomického otroka v podstatě. Jo? A dostává se z toho stavu. Funguje to. Takže existují vlastně techniky, kdy pracujete se svým vlastním systémem. Nevíme přesně proč, na jaké bázi to funguje, ale funguje to. Ten střed břicha je takové bazální centrum, máme ho společné i se zvířaty. Pocit nasycení, jo, vás může napadnout v břiše jako něco elementárního na hlubokých úrovních našeho podvědomí. Když se uprostřed břicha jednoduše změní vaše situace ve vašem břiše energeticko-informačně, tak člověk už jakoby se nedostává do stavu nějakého ekonomického marazmu, prostě nedostává se do něj a nalézá v životě strategie, kdy v podstatě se dostává mimo dosah právě jakýchkoliv dravčích struktur, které mohou i hromadně lidi doslova tyranizovat nějakými systémy úvěrů a půjček a tak dále. Jo? Samozřejmě tyto systémy a celý ten systém toho takzvaného banksterství, to je to nastaveno takovým způsobem, aby jen malá hrstka lidí získávala vlastně více peněz, aby získávala nějaký benefit větší, který lze pak počítat opravdu v miliardách, a aby drtivá většina lidí nemohla vlastně se dostat do takové ekonomické situace, aby mohli aspoň své životy prožívat v nějaké základní harmonii. Jo? Ale jsem přesvědčený, že toto lze změnit, že bychom neměli být jakoby tak v tomto směru, jak bych to řekl, neměli bychom být tak poddajní, nádherné slovo, děkuji, výborné slovo a měli bychom si více věřit,
Protože je ten systém lze přenastavit. Jo, lze ho skutečně přenastavit. Já vůbec nevěřím v nějaká řešení levičácká, naprosto ne, protože jsem si velice dobře vědom, odkud je placena takzvaná levice. Levice a pravice, to je ten samý váš nepřítel, jenom má, jeden má tady tu masku, druhý má tady tu masku. Jo, to jsou dvě chapadla prostě, která vycházejí ze stejné obludy. Jo? Takzvaná levice, takzvaná pravice. To jsou staré triky. To se používá už stovky let v podstatě. A právě já se domnívám, že člověk si může pomoci sám. Může si pomoci tím, že si v sobě udělá jasno, že v sobě, sám v sobě vytvoří takovou situaci, která potom naprosto změní jeho ekonomickou sféru v jeho životě a sám si vytvoří určité strategie, jak tady chce fungovat během svého života na této planetě. Není třeba se podceňovat. Každý v sobě máme obrovské síly, obrovské tvůrčí síly. Disponujeme každý z nás obrovskými mocnými vnitřními silami. A samozřejmě, že je pak možné vytvořit si nějaké strategie, jak fungovat. Já si myslím, čím méně v tom politiky, tím lépe vždycky. Jo? Čím méně v tom ideologie, tím lépe. Čím je to prostší vlastně, jo? Čím je to průhlednější, transparentnější, tím lépe. Každý politik vám naslibuje spoustu věcí. Takže lidé mohou v sobě probouzet svoje síly. Proč se to vlastně tady to všechno děje? Proč se nacházíme jakoby v takovém podivném marazmu? Přesně vám nikdo na to nedokáže odpovědět. Spousta lidí tuší, že s touhle realitou jakoby je něco v nepořádku. Že? Spousta lidí. Ti anští šamani, ti medicinmani, ti vedoucí, mají takový svůj názor, že vlastně žijeme ve světě, který už kdysi dávno byl ovládnut nějakými bytostmi, nějakými formami života, které vlastně se na nás živí, přiživují se na nás. Jsou to patrně nějaké energetické formy, anorganické formy života, nejsou to organické bytosti. A je zajímavé, že se na tom shodnou v podstatě všichni indiáni všude, v Jižní Americe, Střední Americe, všude, kde jsem byl u těch etnik, tak ti šamani vlastně vyprávěli stejný příběh. Kdysi byla tato planeta ráj, ale pak sem přišli ti depredadores nebo voladores nebo a tak dále. Jo? Prostě tyto bytosti, které začaly jakoby ovládat lidstvo a ovládat tento svět a manipulovat jim, aby získávali potravu. No proč ne? Třeba to tak skutečně je. Každopádně jsme ve světě, kde lidstvo čelí jakoby různým nástrahám. Mnoha a mnoha formám nástrah. Jo? Kdy lidé jsou jakoby odváděni stranou. Vždycky jsou odváděni stranou od nějakých důležitých věcí, a nebo pokud se začínají dotýkat jakoby něčeho, co by už mohlo změnit tu situaci, tak je to jejich snažení nějakým způsobem zmanipulováno a vlastně obráceno proti nim, že? Takže já se domnívám, že lze se tady z toho dostat, že nemusíme mít žádný strach v tomto směru, i kdyby to tak skutečně bylo a tato planeta byla ovládána nějakými neviditelnými formami života, podobně jako nevidíme viry a bakterie, že? Tak by tyto formy kvazi inteligentního, možná inteligentního života mohly na nás nějak parazitovat. Ale myslím si, že pokud třeba ti anští šamani se dostanou od vlivu těchto forem života a dostanou se z jejich vlivu, tak proč by to nemohl udělat každý? Jo? Proč by se to nemohlo povést každému člověku na planetě Zemi? Takže myslím si, že v tomto směru, pokud člověk na sobě pracuje, rozvíjí své schopnosti, zjišťuje, kým jakoby doopravdy je, tak má vysokou šanci také zjistit případně, zda existují nějaká nebezpečí tohoto typu, a zda není nějakou formou života třeba neviditelnou využíván, vykořisťován, protože ta možnost samozřejmě existuje. Jo? Je možné, že také tento svět je nějakým způsobem využíván nebo zneužíván třeba nějakými jinými formami života, můžeme jim říkat mimozemské formy života. Je to možné.
Ta aktivita těch takzvaných mimozemských forem života je tady nesmírně vysoká, aspoň co se týče nějakých důkazů přímých, nepřímých. A jsou to hlavně zase armádní výzkumy. Já jsem měl možnost třeba v Rusku právě se dostat k výzkumům tohoto typu, co se dělali třeba v tom tehdy uzavřeném městě Gorky, dnes Nižní Novgorod, a kde byla skupina dálkových pátračů, kteří se teda společně vymisťovali z těla, zásadně ve skupině, protože když se vymístí jeden člověk a přinese vám nějakou informaci, tak to nemusí být relevantní, že? Může to být nějaký klam, nějaké mámení, ale když se vymístí několik lidí a každý referuje zvlášť, tak tam už statisticky se to začíná jakoby zlepšovat. A vy pak můžete mluvit o velice hodnotné informaci. A tato skupina měla za úkol dostávat se do míst mimozemské aktivity, nějaké vyšší aktivity tohoto typu, a získávat tam informace. A nevěřili byste, kolik takovýchto oblastí existuje na této planetě, kde je skutečně vysoká aktivita tohoto typu. A někdy bylo možné jakoby se dostat přímo k těm bytostem nebo s nimi nějak dokonce navázat nějaké spojení. No a určitě to funguje tak, že jsou zde skupiny, které mají svoji nějakou agendu, které mají svoje záměry, a ty záměry nemusí být jakoby lidem příliš prospěšné. Může jít spíše o jakési zneužívání lidstva nebo využívání lidstva nebo zdrojů této planety, planety jako takové k nějakým cílům soukromým, a nemusíme si vždy mimozemské bytosti idealizovat. Stejné je to v Jižní Americe, kde jsem taky se dostal k výzkumům tohoto typu, vládním výzkumům, kde ty výsledky byly velice podobné jako v tom Rusku. Jo, velice podobné. Takže existuje zde vysoká míra této aktivity. A je otázka zase, co s tím dělat. Myslím si, že ta nejjednodušší věc je, aby bylo víc a víc dálkových pátračů, ovšem i soukromých dálkových pátračů, nebo združených do nějakých dobrovolnických skupin, organizací, aby to nebyly pouze vojenští dálkoví pátrači. No a aby bylo možné si v těchto věcech dělat jasno. Pokud tady jsou nějaké další formy života, co chtějí, co tady dělají na té planetě, o co jim jde, proč třeba dochází k té abdukci, takzvané fenoménu abdukce, k těm únosům, jo? Co ty bytosti chtějí, jaké sledují zájmy. Některé se snaží získávat jednoduše genetickou informaci, kombinovat ji s nějakou další, svoji nebo jinou, vytvářet si vhodná těla, můžeme tomu říkat hybridní těla, aby je mohli použít na jiných planetách, v jiných oblastech vesmíru, protože potřebují taková těla a tak dále. Budiš. Ale je možné se s námi nějak domluvit, je možné to dělat otevřeně, a ne v noci vytáhnout někoho z postele a dělat s ním nějaké pokusy. Jo? Pak ho vrátit zpátky, ještě mu špatně přemazat paměť lajdácky, takže ten člověk trpí nočními můrami a má normální posttraumatický syndrom, stejně jako oběť znásilnění nebo nějaký voják, který zažil nějaké velmi traumatické situace ve válce. Takže je třeba se taky si v těchto věcech udělat jasno. Uvědomte si, že těžko získáte informace od vojáků, těžko získáte informace od vlád. Ostatně vlády, já se domnívám, že na této planetě ty informace ani nemají. Že ti lidé v těch takzvaných vládách, ať jsou to prezidenti nebo já nevím, premiéři, nemají takové postavení mocenské v té mocenské pyramidě na této planetě, že by vůbec takové informace, že by měli, že by jimi disponovali, nebo že by rozhodovali o tom, zda ty informace pustit ven nebo ne. Ale každopádně jsem přesvědčený, že na této planetě jsou skupiny lidí, a jsou to hlavně vojenské nebo paravojenské organizace nebo skupiny, struktury, které dokonce s některými z těchto forem života, mimozemskými formami života, mají nějaký biznis, že mají s nimi nějaké kšefty, že s nimi prostě jsou v nějakém kontaktu. Ale o to, co ty formy života chtějí, protože třeba ve Střední Americe tam je velký problém to, že se
zlikviduje dobytek a další hospodářská zvířata, získává se z nich jakoby krev a s tou se nějak obchoduje. A v té oblasti, kde jsou americké vojenské základny, třeba na Puerto Riku a jinde, tak jsou určité důkazy v tomto směru, že tam dochází k nějakému obchodování s tou krví jako ze substancí, která je použitelná nějakými dalšími formami života někde ve vesmíru. Co za to získávají ty vojenské nebo paravojenské organizace, těžko říci. Technologie, těžko říci. Ale každopádně si myslím, že tyto věci jsou poměrně závažné, že to je poměrně závažné téma. A dneska ještě stále toto téma je neuvěřitelným způsobem zesměšňováno. Spousta peněz třeba jde do takzvaných klubů skeptiků. To není jenom u nás, prosím vás, tady ta sekta. To je v každé zemi, ve Spojených státech, v Anglii, v Rusku. A do těchto klubů jdou obrovské peníze. A proč se to zakládá? Z jakého důvodu? Proč ti lidé neustále dokola opakují nesmysly? Jo, dávno překonané, jakou mají potřebu? Třeba když ve Spojených státech vystoupili poprvé v nějakém televizním vysílání vojáci, vysoce postavení vojáci, kteří naprosto rozumně mluvili o tom, že některé ty objekty UFO, že se zastavují nad jejich základnami, nehybňují jim jaderné střely, vypínají systémy nebo zapínají dle své libosti, působí na vědomí, obsluhy nebo na techniku, tak tam pak pozvali, poté co několik těch lidí tam seriózně mluvilo, tak tam pozvali nějakého člověka z amerického klubu skeptiků, bez jakéhokoliv jako viditelného vzdělání ten člověk nebo funkce, jo. A ten člověk na každou otázku ohledně mimozemských aktivit opakoval pouze roboticky větu: UFO je městská legenda. Pořád, jo, pořád dokola jako robot. Takže asi tak, jo. Každopádně je tady silná agenda, která se snaží tyto věci zamlčet, zamlžit, zesměšňovat. Lidé, kteří se pokoušejí dostat ty věci na veřejnost, jsou zesměšňováni, jsou označováni jako blázni. Konečně, podívejte se, jak jsem já jakoby prezentován v bulváru minimálně této země, což je mi samozřejmě srdečně jedno. Jo. Ale každopádně je to nějaký pokus, prostě jsou to nějaké snahy zesměšnit, nějakým způsobem dehonestovat společensky každého jedince. To je v každé zemi, setkávám se s tím v každé zemi, který se snaží nějakým způsobem dostat na veřejnost třeba výsledky výzkumu v té oblasti telepatie nebo vymisťování se z těla nebo posmrtného života, jo, nebo reinkarnací nebo mimozemských aktivit. Já se domnívám, že tady to jsou všechno velice vážná témata, která by neměla být zesměšňována a měla by jim být věnována maximální pozornost, ale to už je na lidech. Jo? To už je na lidech jako takových, na nás. A myslím si, že pokud lidé budou zdraví, budou silní, pokud budou mít i nějaký ekonomický dostatek, nebudou pořád myslet na to, jak zaplatí svoje dluhy a podobně, tak budou mít i dost času věnovat se nějakým technikám. Navíc ty techniky je mohou ještě víc ukotovat třeba v tom stavu jakési prosperity i ekonomické a ve stavu zdraví. A potom mohou se sami nějakým způsobem lidé sdružovat do nějakých organizací a mohou fungovat tak, anebo jako jedinci, to už je jedno. V podstatě největší organizace je dneska internet, že? A mohou tímto způsobem fungovat tak, že si mohou jakoby sami vytvořit své kvazi instituce, jo? A mohou prostě si tyto věci nějakým způsobem zprostředkovávat. A to už by znamenalo velké vybřednutí z nějakého marazmu, ze stavu nějakého utrpení na této planetě. Já si myslím, obrovské vybřednutí, když by se tyto věci jakoby projasnily. Takže je to jenom takový můj návrh, tohleto, o čem jsem tady mluvil. A všechno se to týká právě toho, jak v tomto světě snížit míru utrpení, jakým způsobem
jakoby tady pozměnit tu situaci, aby se nám tady lépe žilo, abychom tu mohli lépe fungovat, aby mohli lépe fungovat naše děti, další generace. Abychom se tady cítili lépe, abychom se tady cítili dobře. Já si myslím, že nemluvím o nějakých nemožných věcech, o nějaké utopii, protože ty věci jsou tady už dneska. Už dneska zde jsou, pouze jakoby zůstávají trošku mimo ten hlavní zájem, protože ten hlavní zájem je zaplatit dluhy a nějak přežít do dalšího dne, jo, a platit za nějaké léky, třeba které nejsou nějak účinné zvlášť a tak podobně. Takže je to celé tady o tom, co, o síle života v nás, o v našich vnitřních silách, našich životních silách, kterými disponujeme. Já považuji člověka za velice, velice silnou bytost. Ve své podstatě je každý člověk velmi, velmi silná bytost. A myslím si, že může opravdu ve svém životě udělat strašně moc věcí. Vůbec nevěřím v to, že život je nějak naprogramovaný, daný do detailů, že ho nelze měnit. To by náš život v podstatě neměl ani cenu špatného vtipu. Jo? To bychom nemuseli podle mě vůbec žít. Ale ty životy nejsou naprogramované. My nejsme jenom nějaké nasimulované jednotky, se domnívám, v nějaké simulaci, ale my můžeme tu realitu nějakým způsobem ovládat, můžeme na ní působit. Můžeme měnit své životy. Samozřejmě, že tady musí existovat nějaký rámec, přibližně nějaká determinace života, tady je nějaká předloha, ano. Ale přesto můžeme náš život velice výrazně měnit. Jsme nějak geneticky disponovaní, jsme nějak disponovaní výchovou, prostředím, ve kterém se odehrávala naše výchova, ve kterém jsme prožili dětství, dospívali. Samozřejmě. Jsme silně ovlivněni různými faktory. Kdo třeba prožije v dětství nějaká silná traumata, kdo třeba je vychován, já nevím, jako já nevím, třeba ortodoxní muslim, nebo ortodoxní žid a konečně i ortodoxní křesťan, co si budeme povídat, nebo ortodoxní buddhista, cokoliv, tak už... No tak přesně tak, tak vlastně žije tu konfrontaci. Žije konfrontaci s jinými, jo? Protože už je naprogramován tak, že tam ti jsou nepřátelé, jo, těm nesmíš věřit, ti jsou nebezpeční, proti těm musíš bojovat, anebo ti jsou méně cení. Jo, nemuslim je méně cený člověk, ten, kdo není ten žid, je vlastně méně cený člověk, je to podčlověk a podobně. To je ortodoxní samozřejmě nějaké naprogramování, ale miliony lidí na této planetě bohužel ještě dneska jsou takhle naprogramováni. Mělo by to být samozřejmě postaveno mimo zákon, protože jednoznačně to vytváří vlastně z těch dětí nějaké roboty, nebezpečné roboty ve svém následku, že necitlivé, protože ten, koho naučili, že ten, kdo stojí před ním, má taky hlavu, dvě ruce, oči, myslí, cítí, dýchá, ale to není tak úplně člověk jako ty, jo? Protože on nemá tu nálepku, prostě ten název. To je jedno jaký, to je úplně jedno jaký. Takže to je velice nebezpečné, ale samozřejmě, že tito lidé prožijí vlastně těžká traumata. Musí se z toho nějak dostat, ale věřte, že se z toho dostávají. Že se z toho dostávají, když třeba k nám do Peru, k nám tam létají lidé z celého světa. I muslimové nám tam létají. Jo? A jak to ze sebe dostávají krásně ven. To naprogramování. Musí to ze sebe dostat. Tam jim nic jiného nezbyde. Tam ta slupka prostě opadne. Musí spadnout, že? Tam není možné jakoby si hrát na to, že jsme někdo jiný než, nebo něco jiného, než doopravdy jsme. Takže ti lidé se z toho tam jakoby vyléčí, z toho naprogramování. A ovšem samozřejmě jsou miliony lidí na této planetě, kteří potenciálně jsou velice nebezpeční, protože se identifikují s nějakou úzkou ohraničenou rolí. Nějakou rolí, to je jedno jakou. To je jedno jakou. Určitou ohraničenou rolí. A ti lidé jsou postaveni navzájem proti sobě. Ale přesto i tady ty lidi lze z toho nějakým způsobem dostat, protože když kolem nich jeden, druhý, třetí, další na sobě začne pracovat, ti lidé kolem sebe uvidí nějaké živé příklady, že? A uvidí příklady toho, že je možné se nějakým způsobem měnit. Lidská historie může být nasměrována různými směry. Myslím si, že je možné vytvořit budoucnost, která je daleko a daleko snesitelnější, příjemnější,
než je taková, která by třeba byla vytvořena, kdybychom prostě se na to jakoby vykašlali, kdybychom to nechali být. Jo? Protože věci nejsou takové, jaké mají být. Věci jsou takové, jaké nemají být. Jo? Protože co je to život? To je pohled do zrcadla. Někteří lidé se konejší tou falešnou představou, velmi nebezpečnou představou, že věci jsou jakoby takové, jaké mají být. To je velice nebezpečná a falešná představa. Věci jsou v podstatě skoro vždycky takové, jaké nemají být. A skoro vždycky by měly být změněny. A čím dříve, tím lépe. A to platí především o téhle planetě, o tomto lidstvu a o životech většiny lidí. Protože život je vlastně pohled do zrcadla. Jako by se váš duch díval do zrcadla. A pokud v tom duchu jsou nějaké komplikace, nějaké problémy ve vás, uvnitř vás jsou nějaké komplikace, nějaké problémy, tak vlastně to, co vidíte v tom zrcadle, je děsivé. Jo? Je to jenom zviditelnění vlastně vašeho vnitřního stavu, nic jiného to není. Váš život je zviditelnění vašeho vnitřního stavu. A pokud se ten vnitřní stav nějak pozmění a ten člověk bude fungovat na jiné bázi, jo, třeba začne fungovat ne v tom režimu strachu, v tom režimu služba sobě, výhradně sobě, jo, což je strach, je to strach. A začne fungovat v režimu, alespoň částečně, jako služba a také jiným, jo, v nějaké radosti, kdy ta bytost zažívá radost i z toho, teda, že pomůže někomu jinému, nejen sobě. Tak a podobně, to je příklad. Jo? Když se to energeticko-informační pole nějak jinak uspořádá, je zářivější, silnější, tak ten pohled do zrcadla bude jiný. To, co tam uvidíte, bude totálně odlišné. Takže ten život bude úplně odlišný od toho současného života. Takže lidské životy lze měnit. Lidé mohou svoje životy měnit. V historii existovaly určité body, kdy bylo možné tu historii nasměrovat úplně jiným způsobem. Ale všimněte si, že vždycky se do toho vložily nějaké agresivní síly, které začaly něco vnucovat. Jo? Že takhle je to třeba a ne jinak, takovýmhle způsobem. I dneska tyto síly existují. Působí na nás třeba skrze mass media různými způsoby. Jo? Takže tyto věci je třeba umět rozpoznat. Ale k tomu člověk potřebuje mít opravdu dostatek sil, potřebuje, aby mu to myslelo, aby měl dostatečně rozvinutou intuici, jinak lze lidi velice snadno lze lidmi manipulovat. Velice snadno. Lidé si dneska myslí, že jsou kdo ví jak svobodní, nebo že jimi není manipulováno, ale to si mysleli lidé za Hitlera taky. Nebo za Stalina. Úplně to samé si mysleli v té době, že jsou svobodní, že se svobodně rozhodují, že je nikdo nemanipuluje. Bylo to úplně to samé jako dnes. Ta manipulace dneska je monumentální, je obrovská ta manipulace. Navíc dneska jsou trošku ještě pokročilejší ty metody, než třeba za toho Hitlera nebo Stalina. A o to víc je třeba si na ně dát pozor. V podstatě celý ten takzvaný mainstream je plný naprosto brutální manipulace, ať je to ve vědě, ať je to v masmédiích, jo? Ten mainstream v ekonomice, jsou to brutální manipulace lidmi v oblasti finančnictví, že? V té ekonomické sféře jsou to naprosto brutální manipulace miliony a miliardami lidí, ale přesto je možné se z toho dostat. Je možné jakoby to prohlédnout a dostat se z toho ven. Určitě jsem přesvědčený, že je možné se z toho dostat velice dobře ven.